maminky to přežili. Tak jsem říkala, no to já potřebuju vidět, co to je. Tak oni to dělali, ale to dělali snad vinice nějak. Zakuřovali, no, něco, nebo mlžili. No, stejně. Já jsem to motala do nějaké hady. Prostě. Ale jako tak možná to pomohlo tam dole, že jo? I když ono je to trochu... Po ní skočí. Já ani nevím, jestli kočky všechny jako od přírody umějí plavat. Když nechtějí, takhle jako... Na mě už není tak pěkný pán. Na mě taky. Na svou ženu. Ne, no.